Život na farmě je krásný. Už to raní ticho a pohoda. Před prací tady sice neutečete, ale zase vám do toho žádná kráva nekecá. A to je k nezaplacení, věřte mi. A co se týče provozu, na zácpu tady narazíte maximálně po špatném jídle. A když už vás něco zastaví, tak proto, že to tak chtěl Bůh. Ale musím se vám přiznat, že na to všechno nejsem sám. Důvod ke spokojenosti mám díky zemědělskému likvidátorovi z České pojišťovny. To je on. Jo, ta brokovnice je moje, chodíme společně lovit kachny. Ale dneska to musíme všechno zdokumentovat, protože to máte zimní mrazy, jarní mrazy, záplavy, povodně, krupobytí, vichřice, sesuvy půdy, požáry a na to máte pojištění polních plodin, ovoce a zeleniny, chmele a vinné révy, pojištění lesů, zemědělských strojů a můj likvidátor musí zaregistrovat škodu, provést prohlídku škody, zdokumentovat ji, stanovit procento poškození, vypočítat výši výplaty, vyplatit mi peníze a uzavřít pojistnou událost. A po tvrdé práci zasloužená odměna.